Ahoj, Oheň TV dnes zavítal do Oseka na Tondův sopkík. A máme tady všechny štrbický, nebo přípravku štrbických závodníků. Máme tady... Helenko. Helenka. Nelenka. Nelenka. Co? Nelenka, Nelenka? Andláta. Sabík. A ještě nám jeden zbývá. Leuška. Děkujeme. Elenko, pověz nám, kolik je let? 6. Kolik je tobě, Norinko? 5. Kolik je tobě, Štěpánku? 6. Co? Tak kolik je tobě, Ondrášku? 4. Ne, 3. Kolik je tobě, Sabíku? 6. A kolik je tobě, Nelinko? 5. Jak se ti tady dneska líbí, Ellen? Dobře. Jo? Co jste tady dneska dělali, Norinko? Běhali. Jo, co jste ještě dělali? Řekni nám všechny disciplíny. Házeli. Granáty. Aha. A co ještě víš? Z lávku se běžel. No, jo. Správně. A co ty, Štěpánku? Jak se ti tady dneska líbilo? Jo? Máš dobrý pocit? Máme tady našeho nejlepšího trenéra, Tomáš. Jak se ti líbil výkon našich dětí? Výkon byl úplně super. Normálně jsem se vrátil do svých dětských let, jako když jsem si představil, že bych běžel místo nich. Úplně výkonný, úžasný. Má jich strašně moc chytrý hlavičky. A myslím si, že štrbický děti jako jsou úspěchem k lepším výkonům a tomu sboru, aby jsme šli dál. Děkujeme. Vážení diváci, máme tady i naší skvělou trenérku Hanku. Jaké to je snídat a přitom se učit topografické značky? No je to skvělý, protože po ránu má člověk čerstvý mozek, takže to není. Aha, děkujeme. Další trenérkou tady je Marťa. Jaké jsou tvé rána? Moje rána jsou velmi náročné. Ano, tady to je moje ráno. Tohle je moje ráno. To je moje odpoledne, můj večer a to je i moje noc. Je to nový hasič? Samozřejmě, samozřejmě. A i tady bude nový hasič. Aha. Také nemůžeme zapomenout na Míšu, která je naší další nejlepší trenérkou. Děkuju! Nemáš zač! První otázka, kolik je 1+1? Já se věnuju hasičům, ne matematice. Tak, druhá otázka. Řekni mi nějaké topografické značky. Nevím, dneska jsme řekli dětem, že vůbec nevadí, když řeknou, že nevědí, takže já opravdu nevím. To jsou krásné topografické značky. Já bych chtěla hlavně říct, že ty děti jsou radost, jsou úžasní, jsou skvělí. Tomáš je skvělý, Marťa, Hanka, všichni, co se na tom podílej. Moc krát všem děkujeme, fakt vám moc děkujeme. Děkujeme za přízeň, sledujte nás, budeme dělat pravidelně Oheň TV. Chtěla bych se zeptat, jak to by se tady dneska líbilo v Oseku? No výborně, doufal jsem, že si zaběhám a zaběhal jsem si s mým bratrancem. Bylo to úžasné, všem se moc dařilo a doufám, že se umístíme na dobrém místě. My všem moc krát děkujeme a brzy se uvidíme. Tak zatím čau! Wow. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally.